Iconic Houses, celosvětová síť architektonicky významných vil, sídel a ateliérů postavených v průběhu 20. století, které jsou dnes otevřené veřejnosti. Označení Iconic Houses v České republice nese několik vil a jeden apartmán. Dnes se podíváme do Rottmeierovy vily. Tu navrhl architekt Otto Rottmeier pro svou rodinu. Vila byla postavena v letech 1928 až 1929 v Praze v Břenově v ulici U páté baterie. O architektu, jeho rodině a historii vily si budeme povídat se spoluautorem expozice a kurátorem vily Petrem Krajčím. Dobrý den. Dobrý den. První fotografie vily těsně po dostavbě, které se dodnes dochovaly, vilu ukazují pouze s oplocenou zahradou. Všude v okolí jsou pouze pole a nic víc. Jak vypadalo území na hranici Břevnova a Střešovic v době, kdy si Otto Rottmeier a Božena Rottmeierová stavěli vlastní dům? V té době probíhala masivní výstavba v celé Praze. A to území, přestože na fotografiích jsou jen pole, tak už bylo rozděleno na jednotlivé parcely. A parcela, kterou si koupili Rottmeierovi, byla první zastavěna v té řadě. Proč si rodina Rottmeierů vybrala zrovna tento pozemek? Měli k této části Prahy nějaký vztah? Já si myslím, že ten vztah asi nebyl. Že to byla výjimečná nebo náhodná příležitost, protože z korespondence, kterou jsme koupili mezi Otto a Boženou, vyplývá, že hledali pozemek pro svůj dům blízko jejich rodičů, to znamená v Šárce. Dokonce Otto Rottmeier kreslil nějaké návrhy domů, které se ale diametrálně lišily od toho, který tady stojí dneska. Vilová čtvrť na hraně Střešovic a Břevnova tak je známá množstvím vil, které si nechali postavit jako známé osobnosti té doby. Nemohl být ten důvod, že oni udržovali velké společenské kontakty s velkým množstvím lidí, řekněme z toho kulturního života, nejenom pražského? To se nedá jednoznačně říct, ale je pravda, že pod tramvajovou tratí leží Ořechovka, kam myslím, že Rottmeierovi občas chodili, a přímo v té ulici má ateliér, nebo měl ateliér, sochař Josef Mařatka, jeden z přátel. Stavba vily vznikala v době, kdy Rottmeier již delší čas spolupracoval s Jože Plečníkem na úpravách Pražského hradu. Plečník měl na Rottmeiera značný vliv. Lze vysledovat Plečníkův slovinský vliv na podobě vily? Tam se nejedná jenom o vliv, tam se vlastně jedná o kopii domu, který navrhl Plečník v Lublani, to je dnes už celkem známé vily Stadion. Rozdíl je jenom v tom, že Rottmeier si upravil dispozici a průčelí podle svého vlastního výtvarného cítění. To znamená, že zjednodušil průčelí. V Lublani bychom dodnes našli z grafita na fasádě. Ten lublaňský dům má sedlovou střechu s nízkým sklonem, takovou tu typickou středomořskou, zatímco Otto Rottmeier vybudoval nahoře v posledním podlaží terasu. Plečníkův vliv je spíš v úctě Rottmeiera a v tom, že vlastně převzal projekt té vily Stadion, co se týče rozměrů a proporcí. Ty detaily a materiály použité, včetně takových drobností, jako jsou kamna, to už si vymýšlel sám. Zase ale, když bychom jeli do Lublaně a prostudovali si podrobně tu Plečníkovu přístavbu, kde měl ateliér, tak najdeme naprosto shodné detaily, třeba v zavírání oken. Ví se třeba, jestli Rottmeier jel do Lublaně se na tu vilu podívat, nebo znal jí z autopsie? Znal jí z vlastní zkušenosti samozřejmě, protože ty vztahy byly intenzivní, i proto, že Plečník byl většinou času v Lublani od těch 20. let. Tady v Praze vlastně předal svoji třídu Pavlu Janákovi a zakládal odborné architektonické školství v Lublani, ale samozřejmě Masarykově výzvě se nedalo odolat nebo odmítnout. A Plečník to potom řešil tak, že jednak používal korespondenční projektování, ještě dávno před internetem, ale taky to, že Plečník dojížděl do Prahy, aby konzultoval ty hlavní rysy přestavby hradu a lán. A jednak Rottmeier jezdil i do Lublaně, takže určitě tu vilu znal. Jak Rottmeier vilu koncipoval? Není to příliš honosné sídlo na první pohled, naopak se zdá jako velmi jednoduše řešené, bez draze zařízených interiérů a podobně. Jaký byl koncept Rottmeierův? Rottmeierův koncept byl naprosto jednoduchý, vybudovat hezký dům pro sebe a pro rodinu.
A ta cena byla taková, že tu hypotéku, kterou si vzali za první republiky, spláceli ještě za raného socialismu po 48. roce, jako spousta dalších lidí. Rothmayr měl výhodu v tom, že spolupracoval se spoustou kvalitních řemeslníků, jejichž kvality uznával Plečnik při práci těch řemeslníků na Pražském hradě, a Rothmayr využil jejich znalostí, ale ten dům je prostý a když se ho potom budeme analyzovat, tak zjistíme, že se hodně podobá vesnické architektuře, co se týče použitých materiálů, barev a barevnosti, protože tady najdeme jenom 4 barvy. V architektonickém díle Otto Rothmayra veřejnost i díky jeho spolupráci právě se slovinským architektem Jože Plečníkem asi myslím hodně ví. Vilu ale obývala i jeho žena Božena, která byla módní návrhářkou, a o ní se ví již méně. Mohl byste nám přiblížit její život a její dílo? Její život a dílo velmi podrobně zná moje kolegyně Marie Šatkovská, která vydala i katalog a uspořádala výstavu. Oni se znali pravděpodobně z té umělecko-průmyslové školy, ale trvalo jim dlouho, než se vzali. Byli spojeni prací pro hrad, spíš teda pro Alici Masarykovou, která úkolovala Boženu. Božena Rothmayrová navrhovala takový ten textilní program pro prezidenta republiky a řadu dalších věcí. Potom, když Masaryk skončil na hradě, tak se věnovala vlastní činnosti. Byla taky pedagoškou, učila ve Velkém Meziříčí, tom v Praze. A to všechno znamenalo značnou časovou zátěž pro ní. To znamená, že oni, než se opravdu stali manželi, tak to trvalo téměř 10 let. A teprve tady v tom domě se narodil Honzík, jejich syn, jediný. Jste zmínil ten textilní program pro Pražský hrad, co si pod tím máme představit? Řešení úbrusu, řešení úbrousků, výběr textilu pro záclony a podobné věci. Ona stejně jako o to byla hloubavý duch a její činnost je spojená taky s demokratizací šatníku dámského. Podílela se na výstavě Civilizovaná žena a vymyslela vlastně kombinovaný šatník pro mladou dámu nebo studentku. Takový typový projekt, kdy se kombinovalo pouze několik kousků oblečení, ale ta kombinace dovolovala využívat to oblečení pro různé příležitosti. A potom taky Alice Masaryková měla docela přátelský vztah ke Slovensku a pokoušela se povznést tamnější ženy různými způsoby a v tom jí pomáhala taky Božena Rothmayrová, která navrhovala oblečení, základní oblečení pro děti, které byly v těch tehdejších dětských domovech, nebo jak tomu říct. Velké množství meziválečných vil a jejich majitelů dramaticky postihla válečná doba. Jak to bylo v tomhle případě? Jaký byl osud vily v průběhu války a po jejím skončení? Rodina tu žila přes válku, přestože naproti byla hlavní německá pražská vojenská nemocnice, tak jejich vilu nikdo neobsadil, patrně z toho důvodu, že tady nebylo ústřední topení. Tady se topilo v každé místnosti zvlášť. A navíc Otto Rothmayr pracoval na hradě, měl to potvrzení o arijském původu, takže ho nepostihl osud řady lidí, kteří buď utekli, nebo byli zabiti. A stejný důvod vlastně byl asi v tom, že ta vila nebyla znárodněna po druhé světové válce. Vila nebyla po druhé světové válce dotčena žádnými přístavbami nebo úpravami? Co já vím, ne. Jediná snad přístavbička je plechová kulna na nářadí, ale ta je v zahradě, ta není ve vile. Samozřejmě rodina se různě měnila, ale snahou právě Jana Rothmayra, to znamená jejich syna, bylo, aby ta podstata zůstala zachovaná, což se mu víceméně povedlo, takže tady nebyl nějaký moc velký komfort třeba na konci těch 80. 90. let, kromě snad plynového kotle. Jak se objekt dostal do správy města Prahy? Nejdřív spadal vlastně pod galerii hlavního města Prahy a posléze přešel pod muzeum hlavního města Prahy. Ty snahy, aby se dům stal domem muzeem, Hausmuseum, se začaly tradovat už někdy v těch 70. možná 80. letech. Iniciátorem byl
většinou Jan Rottmeier. Pak v roce 1997 jsem dělal výstavu Rottmeierovi v galerii Jaroslava Fragnera. Tam to začalo dostávat reálnější obrysy. Byly tři pokusy, až třetí se povedl. Napřed jsem se pokoušel protlačit ten záměr v technickém muzeu, potom se toho ujalo umělecko-průmyslové muzeum. Úspěšná byla galerie, protože v roce 2007 hlavní město Praha odkoupilo vilu, ovšem s podmínkou, že to bude house muzeum, ne, že to bude použité jinak. A svěřil dům do správy galerie hlavní města Prahy, které potom v letech 2013-14 provedlo stavební rekonstrukci a při kolaudaci už bylo jasné, že asi se to nebude moc hodit do jejich profilu. A v té době už Muzeum hlavní města Prahy mělo dávno Millerovu vilu od roku 2000 zhruba. Takže po kolaudaci stavební rekonstrukce se vila předala od galerie Muzeu hlavní města Prahy. A pak proběhly úpravy pro ten muzejní provoz. Pár intervencí, ale důležitých pro to, aby to mohlo fungovat. V jakém stavu objekt byl, když ho přebíralo muzeum? Jaké obnovy nebo jaké zásahy se museli do domu v domě provést, aby se mohl otevřít návštěvníkům? Tak když se vrátíme zpátky do okamžiku, kdy to přebírala galerie, tak dům byl v relativně slušném stavu, měl jenom asi dvě nebo tři velmi závažné závady stavební. Jednak protékající plochou střechu, potom narušení kanalizace kořenem jednoho stromu a celkově byla schátralá vnější omítka, protože Rottmeier ani jeho syn už neměli dostatek prostředků na údržbu. Různě se tu flikovaly ty omítky, takže při té stavební rekonstrukci se vlastně dělala nová omítka plně. Ne všude, tam, kde držela, tak tam se nechala. No, ale co se týče vnitřku, tak tam právě při těch modernizacích pro rodinu se to vrátilo do stavu zhruba 50. 60. let, kdy existuje nejvíce fotografické dokumentace, jednak amatérské od Jana Rottmeiera. A co se týče zahrady, tak tam jsou vynikající fotografie Josefa Sudka a rovněž Jana Rottmeiera. Jo. A spoustu těch prvků, které jsou dnes navráceny na své původní místo, tak jsme našli v zahradě, nebo v kulnách, nebo ve sklepě. Ta rekonstrukce neprobíhala úplně ideálně. Představil bych si poněkud šetrnější, ale v zásadě si myslím, že ten duch se nevytratil. Rekonstruoval se dřez v kuchyni, od kterého se našla marmorová deska v zahradě opřená o sloup. Vyčistila se vana nahoře v koupelně a totálně se rozebrala všechna kamna s tím, že opravdu kus po kuse ty jednotlivé kachle byly vyčištěné a potom navrácené zpět. Dneska je tu ústřední topení, takže kamna nejsou funkční, ale působí tak, jak kdyby funkční byla. Prováděly se třeba nějaké repase? Téměř všeho. Hlavně teda těch truhlářských prvků, nábytku, který se tu dochoval, oken, dveří, těch tyčí na závěsy. Co se dělalo nové, tak to byly závěsy podle fotografií nebo ty koberce, které tu jsou. Ale snažili jsme se při té rekonstrukci ponechat maximum původního materiálu. Pak je tam ještě jedna věc, která se týkala zahrady, protože, jak jsem říkal, tak ten průběh té stavební rekonstrukce nebyl úplně ideální. Se zahradou se počkalo, až se to stalo tím domem muzeem. A pak nastala teda pietní rekonstrukce zahrady, kde je potřeba pracovat s tím rostlinným materiálem. Nikdy se to nemůže vrátit do toho původního stavu, ale naštěstí tam byla řada prvků typu kamenných koulí nebo skamenělých kmenů, dlažby, které přece držely pořád ten základní tvar. To všechno po konzultacích s památkáři. V součástí zahrady je i bazének a kolem něj najdeme rozesety fragmenty sloupků, kusy neopracovaných kamenů a podobně.
Na mě to působí trochu jako arkadická krajina ve Středomoří. Možná to souvisí i s vyzněním té vily a s vlivem Josef Plečníka. Mohli byste přiblížit, co pro Rottmeiera vůbec zahrada představovala? No tak v té první fázi, kdy spolupracoval s Plečníkem na hradě, tak to byla docela holá pláň, kde se setkávala rodina. Tam existuje řada fotografií. Pak, jak postupně zahrada začala zarůstat, tak se tam začaly objevovat prvky, které narušovaly tu původní striktní osovou kompozici. A v zásadě ta zahrada je kombinací Plečníkovy zahrady v Lublani, kde najdeme řadu symbolických prvků, které se opakují tady. Připomenu jenom ten sloupek v té přední zahradě, kde stojí Panna Maria s jezuátkem z Beuronské školy, kterou najdeme v Lublani, a tu jsme museli nechat odlít, protože ta původní, která tu byla, Plečníkův dar Rottmeierovi, během let kam si zmizela. A třeba ten prvek to sloupový pro vinou révu před vilou, tak ten najdeme u Plečníka. Takže Rottmeier vzal vlastně prostorový koncept té vily stadion, ale dotvořil ji, nechci říkat v plečníkovském duchu, ale rozhodně v takovém tom středomořském duchu. Studium Rottmeierových prací, stejně jako prací jeho ženy a fotografii jeho syna, to je nekončící proces. A člověk přichází na věci, které mu na první pohled nedošly. Víme, že pracoval na hradě, víme, že řadu věcí, artefaktů, by se spíš dalo říct, si z Pražského hradu dovezl, včetně dlažby pod pergolou. Okolo bazénu je řada sloupků a měl jsem tu kolegu z Pražského hradu, Petra Chotěbura, je to architekt. A ten mě upozornil na to, že vlastně ty sloupky původně až do úprav za první republiky lemovaly Prašný most a že to byly patníky. Pak jsem to našel v knižce s historickými fotografiemi. Ale postupem času jsem došel k názoru, že Rottmeier ty věci nepřevážel z hradu sem do zahrady utilitárně, aby měl nějakou dlažbu nebo aby tam byly nějaké sloupky, ale protože chtěl přenést taky trošku aury těch věcí z hradu. Převést trošku aury sem, protože Plečník to použil, tenhle ten princip použil v kryptě kostela Nejsvětějšího srdce Páně na Vinohradech, kde do čelní stěny jsou zabudované kameny z Pražského hradu, které už nebyly potřeba, když se dělaly nějaké bourací práce. Takže to je vlastně přenos paměti hradu někam jinam. Architekt Plečník je stále velké téma nejen u nás, ale samozřejmě i ve Slovinsku. V Lublani byl před pár lety pro veřejnost otevřen jeho dům s ateliérem. Přenáší se vztah mezi Rottmeierem a Plečníkem do současné spolupráce mezi vámi, mezi Prahou a Lublaní na muzeální architektonické úrovni? Když začnu hodně dávno, tak při velké Plečníkově výstavě na Pražském hradě spolupůsobil velmi významně tehdejší slovinský velvyslanec Damian Prelovšek, který v Lublani bydlí, dokonce jeho otec se s Plečníkem velmi dobře znal. S panem profesorem udržujeme vřelé vztahy, to je jedna linie. Druhá linie, ta novější, jsou kontakty mezi muzeem a galerií města Lublaně, pod kterou spadá organizačně Plečníkův dům. Samozřejmě návštěvy jsou a kromě toho, že tady byla jejich výstava, tak my jsme uspořádali takovou malou komorní výstavku v podkroví té historické části Plečníkova domu, která se týkala právě vztahu Plečníka a Rottmeiera a jmenovala se Dva přátelé, dva domy, dvě města a proběhla na začátku roku 2018. Co vím, tak tento rok je vyhlášen rokem Jože Plečníka ve Slovinsku. Takže ty kontakty pořád jsou. Samozřejmě, že je důležitá korespondence mezi oběma architekty, podle které se dá rekonstruovat nejen postup prací na Pražském hradě a v Lánech, ale i jejich vzájemný vztah, jejich pochybnosti. Plečníkovy stížnosti na lublaňské košťálníky a jeho pochyby o tom, jestli ty věci, které navrhuje, jestli jsou dobře
A jsou to opravdu tvůrčí mukále, vidět, že to byl architekt s velkým A. Stejně jako potom Otto Rottmeier, kterého Pavel Janák nechal víceméně svobodně tvořit a který má jiný architektonický jazyk, mnohem jednodušší. Moderní klasicismus, tomu říkáme. Jak jsem zmiňoval na začátku, Rottmeierova vila je součástí mezinárodní sítě Iconic Houses. Jak vám pomáhá mezinárodní spolupráce? Mají o navštívení vily zájem třeba zahraniční studenti, odborníci, jezdí sem i turisté? Zatím je Rottmeierova vila cílem spíš domácích návštěvníků, ale tím, že se dostala do kontextu s Millerovou vilou, tak nám umožňuje regulovat určitým způsobem provoz Millerovy vily jako takové odlehčení, ale postupně se teda dostává do povědomí veřejnosti. A pokud ji navštíví zahraniční návštěvníci, tak jsem zaznamenal jednu velmi zajímavou reakci. Myslím, že to byla žena. Říkala, že si představovala, že Rottmeierova vila bude něco jako Millerova vila. A že vlastně je to kontrast. Velmi hezký kontrast. A obě dvě ty vily mají samozřejmě své kvality, jsou památkami, Millerova je národní kulturní památkou, ale liší se tak, že se na nich dá velmi dobře demonstrovat různost těch přístupů k tvorbě architektury. A samozřejmě mají mezinárodní přesah, i když Plečnik ve srovnání s Losem má menší rádius obdivovatelů. Millerova vila pro svůj zájem tak musela nastavit vyšší vstupné plus nastavit vlastně rezervační systém, kdy na prohlídku je možné pustit jenom omezený počet návštěvníků. Jaký návštěvní režim je tady v Rottmeierově vile? Ten režim je identický. Už jen s tím, že vzhledem k tomu, že tu není takový převis poptávky, tak je možný sem přijít a pokud je volné místo, tak není problém se zařadit do té skupiny. Ale obě dvě ty vily mají limitovaný počet osob v jedné skupině, protože rodinný dům se nedá procházet ve štrůdlu. A k tomu vlastně pomáhá i to studijní dokumentační centrum Norbertov, který je blízko Millerovy vily, takže větší skupina se může rozdělit. Jsou tam i filmy, jsou tam knížky, bývají tam pravidelně výstavy k tématu, takže je tam prodejna suvenýrů. Takže se podařilo vlastně těmhletím udělat ten architektonický trojúhelník. A taky původně badatelské centrum bylo v Millerově vile v malých prostorách. Teď tam sedí dva naši kolegové a získali jsme depozitáře, protože Rottmeierova vila byla zaplněná věcmi. A kdybychom je sem zpátky všechny instalovali, tak tady vejdou tři lidi plus průvodce. Děkujeme za rozhovor a požádali bychom vás o provedení vilou. Děkujeme. Tři podlaží, která jsou spojena tím válcovým schodištěm, fascinujícím. A před dům směrem do zahrady je představená pergola, která umožňovala, aby návštěvníci nebo rodina seděli pod pergolou i za deště a dívali se do té zahrady. Původně ta zahrada byla totálně symetrická, někdy v 50. 60. letech se rozhodli dát přednost té travnaté ploše. Tady je právě jedna věc, která se dělala při té rekonstrukci zahrady, už vlastně, když to mělo muzeum, a to je to, že se srovnal terén. Tady byly prostě časem spadaným listím se zvedal terén, ale původní koncepce byla, aby ta dlažba pod pergolou přecházela plynule do toho trávníku. A na zahradě můžeme vidět bílý zahradní nábytek. Chybí tady ale Rottmeierovy židle pro Pražský hrad. V těch 60. letech, 50. 60. letech se Rottmeier stahoval z hradu, protože tam přišla nová garnitura architektů a víc času strávil tady v zahradě. A zval si sem potom i své žáky, protože učil na umělecko-průmyslové škole. A byl docela velký obdivovatel České sklářské školy, takže pro zahradu mu René Roubiček vyrobil, i když Roubiček říkal, že to byl vlastně odpad
skleněné objekty. Jeden je v bazénku, další jsou potom pod pergolou. Z těch stromů je zajímavé to gingo, které je vysazené někdy v těch začátkem 30. let. A potom tady ten jasan úžasný, který začíná až 5 metrů nad zemí, protože původně to bylo převoznické bydlo, vytržené v Troji ze země a přesazené, a proto se větví až tak vysoko. Jsou tu prvky z toho hradu, plečníkovy květináče. Pod pergolou stojí lavička, kterou najdeme na hradě, v zahradě, myslím, na Paště, prototyp. Dneska jsou bílé natřené a pak je tu ready-made objekt, to jsou historické vodovodní roury, které vedly z obory Hvězda na Pražský hrad. A pak tu je řada třeba buď prvků, které se odvezly z Pražského hradu, protože se nepoužily, to jsou ty napájecí žlaby, a nebo je tu, to je dneska odvezený, byl tu profil mramorový, který měl být asi v těch nových prostorách před Španělským sálem a který se nepoužil. A tamhle ta proslulá zelená plechová bůda, zahradní. Půjdeme dovnitř. V tomto čtém schodišti, jediném v domě, jsme se dostali do kuchyně, která má zhruba čtvercový půdorys. Je vybavená původním nábytkem, který se zachoval. Je tu potom řada fotografií, aby návštěvníci měli trošku bohatší představy o tom, jak vypadala ta rodina v průběhu let, včetně malinkého Honzíčka. V peřince středem místnosti je stůl se čtyřmi židlemi. Pořádali se tu různé rodinné sešlosti a bylo to srdce domu. Při rekonstrukci se tu vyměnilo těleso ústředního topení za takové, které aspoň opticky neruší. A uprostřed mezi těmi kuchyňskými skřínkami je ten sběr, druhotný sběr tady z blízkého okolí, a ta mramorová deska ale původní. Ten dům má velmi malý počet stavebních materiálů, cihly, beton, dřevo, kámen, kov. S tím, že to, co vidíme po obvodu stropu, je železobetonový věnec. Korková podlaha původní, digestoř původní, ocávání původní. Jan Rotmajer pracoval v Československé televizi jako dozor nebo jako provozní elektrikář u vysílací techniky, ne jako běžný elektrikář, a do domu zavedl obrovskou soustavu nejrůznějších slaboproudých rozvodů. Takže na stěnách najdeme řadu kontrolek. Ta síť už dávno neslouží, ale nechali jsme ty koncové prvky aspoň, který říkali, že někde u branky zvoní, teplota ve skleníku je příliš vysoká, někde přetéká nějaká voda a tak dál. Říkám tomu první inteligentní dům ve střední Evropě. Sporák je zapůjčený z Plynárenského muzea, tenhle ten typ přesně tu měli, Rotmajerovi. Mezi jejich přátelé patřili Bedřich Stefan a Hanna Wichterlová, takže vztah ke keramice. Tady vlastně v tom zvýšeném přízemí, kde teď stojíme, jsou čtyři důležité místnosti té kuchyň, kde jsme byli, potom toaleta, spíš a pokoj paní Boženy Rotmajerové. Můžeme si všimnout, že třeba na toaletě veškeré vedení je vedené před stěnou, což je velmi účelné v případě nějakých poruch. Naopak ve spíži je sklo v tom okenním rámu modré, právě proto, aby se nepřehřívala, protože to je jižní fasáda. A taková ta žlutá skřínka pod oknem, to je lednička, do které se navážel led za první republiky. A jinak je vidět, že třeba ty police jsou vyplechované právě, protože to byla spíš
v té předsíni pak jsou ještě zajímavé vestavěné skříně, takže ten prostor byl využitý do maxima. Předsíně vlastně obestavěná. Včetně tady těch horních skříní. No, sklápěcí políčka na telefon a podobné věci. Tak, teď jsme v pokoji, který používala Božena Rotmajerová. Jak jsem říkal, tak to bylo takové dvoukariérové manželství. Původně tu stála podél té jedné stěny skříňová sestava, která dneska je v místnosti nahoře. A Otto Rotmajer navrhoval, myslím, řadu nábytkových kusů, které tu jsou, ale taky spolupracovali s nábytkářem Janem Baňkem, hlavně Božena Rotmajerová. A třeba stůl, do kterého jsme umístili veškerou techniku pro návštěvnický provoz, je replikou stolu právě z té výstavy brněnské. A oni měli rádi věci účelné, praktické a zjistili jsme třeba, že někdo prodává jakoby židly podle návrhu Otto Rotmajera, což odpovídalo této židli, která tu byla skutečně. A po rešerších se zjistilo, že to je lodní lehátko za paluby nějaké za oceánské lodi. Takže se objevují potom i falza. Božena se věnovala také krajce, vlastně přispěla k modernizaci výrazu v těch 20. 30. letech. Potom v 50. 60. letech, spíš v těch 60. potom pracovala pro Židovské muzeum, restaurovala židovské textilie synagogální. Na schodišti potom je rozješená řada artefaktů, jednak vzorků, jednak věcí, které bylo podle Rotmajera škoda, nebo spíš velká škoda vyhodit, aby zmizeli kdesi v propadlišti času. A ti andělci jsou známí z těch sudkových fotek například. Půjdeme nahoru do prvního patra. Po schodech umělého kamene. Teď jsme v Rotmajerově pracovně, která byla jeho působištěm. Ten stav po jeho smrti zachytil právě Josef Sudek. Jak vidíte, tak byla tehdy hodně přeplněná. V rohu je sestava, kterou si nakreslil už jako plečníkův žák, postel a šatní skříň s knihovnou. Na stole potom připomínky jeho činnosti. Experimentoval třeba i se sklem. Tady ta láhev zřejmě od whisky, tak s těmi škrábanci, tak škrábance, nebo spíš vrypy, čáry diamantem použil i na Pražském hradě v tom teresiánském křídle. A experimentoval i s vitrážovým sklem, když dal vitrínky. Ta malá zlatá soška, to je svatý Václav, který ve velké podobě byl instalován nedávno na průčelí kostela svatého Václava ve Vršovicích. To je Stefanova práce. Jo. Zdaleka to tu není tak plné, jak to bylo. A komoda v rohu je doložená komoda z kanceláře stavební správy Pražského hradu, kterou jsme nechali restaurovat. Že tu spousta vzpomínek vlastně na jeho profesní dráhu. Podle nějaké legendy, já si myslím, ale že je víceméně pravdivá, tak byl u toho, když se likvidovala vzorkovna Lobmajerů někde v Liberci. Aha. Řadu věcí si odtamtud přinesl. Aha, jo. Takhle. A třeba tyhle ty součásti lustru,
tak ty použil v tom muzeu skla a bižuterie v Jablonci tím, že navlíkl na vysokou tyč. Udělal tam prostě několik tyčí s tímhletím. A co je zajímavé, co spojuje vlastně Millerovu a Rottmeyerovu vilu, jsou tyhle ty dvě lasové sklenice. A jeho písemnosti se dochovaly? Já nevím, jestli si třeba vedl jako... Fragmentárně. Nějaký deníky si sepsal, že mě tak napadlo, tak je tam ten diář. No to je jako víceméně všechny věci, které tady vidíte, s výjimkou těch fotografií, to jsou samozřejmě kopie, tady byly. Jo. A my se snažíme prostě, aby sem nepřicházelo nic nového, aby jsme si nevymýšleli. Jo. Znamená, že i ta deka tady byla. Co jsem věnoval, tak tuhle židli jsem věnoval, protože se nám zatím nepodařilo určit tadyhle tu židli a sehnat jí. Potom dostáváme do hudebního pokoje, tomu říkáme. Řada funkcí ještě není definovaná v tom domě. Jo. Ještě nemáme úplně přesně jasný ten pohyb lidí, kteří to bydleli. A tohle je místnost, která byla skladištěm, protože tady se utrhl kus stropu, když protýkala ta plochá střecha nahoře a začala sloužit jako skladiště. Jo. Ale původně to byla normální obytná místnost, tady bydleli i jeho rodiče, který se přestěhovali z Letní. Zajímavá věc je ta soustava reproduktorů, protože byli to milovníci hudby, stejně jako Sudek. Tady byly husí krky, to zařizoval právě Honza. A v rohu býval gramofon, odkud vedly dráty do těch reproduktorů. Je to vlastně předchůdce stereo. Je to hluboký tóny, střední tóny, vysoký tóny. Jo. A ta datace je? 50. let, konec 50. let. Duchovala se řada knížek, protože ten Honza byl zvídavej a odebíral i odborný elektrotechnický časopisy. Na začátku, když byl dítě, tak ty dobrodružní a tak. A potom ty odborné věci a potom se z něj stal i díky přátelství otce a Josefa Sudka se z něj stal jeden z prvních učmučů, který Sudek vychoval. Tahal ten vozej, když jeli do terénu a ty jeho fotografie jsou dost podobný Sudkovým, ale není to Sudek. Tamhle je zajímavá věc, to je Rottmeyerův návrh rýsovacího stolu z umělecko-průmyslové školy, který nám věnoval jeden absolvent umělecko-průmyslové školy, ale ne Rottmeyerův žák. Robustní konstrukce, úplně jednoduchý zacházení od vodorovné plochy. Jo, tady si prostě dala kreslicí deska. A těch stolů tam byly desítky. Skoby, které jsou tady na tom schodišti, měly naprosto utilitární účel. Když se malovalo, tak se na to zavěsily prkna, které na jednom konci měly kování, se opřeli tady o to, pak se na to dali podlášky a mohlo se malovat. Jsme v zimní zahradě, je tu právě řada prvků zahradu, třeba tohleto světlo. A ta knihovna je schematická spíš. Bylo tady strašně moc věcí a byla to místnost v nejhorším stavu, protože promrzala. Byla strašně plesnivá a navíc na zimu se sem dávaly květiny. Co je zajímavé, že potom začali i zahradničit, jo, takže tohleto je na pěstování, předpěstování sadby. Se prostě přes reostace pustil proud a hlína se prohřívala ze spoda. Pak tu jsou nějaké pokusné prvky z hradu a tady jsou právě některé Stefanovy práce a Mařatkovy práce. A
přírodněny a připomínka Honzovi fotografické kariéry. Korek se na podlaze se musel vyměnit totálně. Teď jsme na terase. Z terasy býval výhled až k Řípu. Dnes už poněkud zarostlý a na České středohoří. A na terase stál tento skleník, což si myslím, že společné dílo Jana a Otto Rottmayera. Teď jsme v nejnižším podlaží, v zapuštěném suterénu, kde je jedna prohlídková místnost. Která původně sloužila jako dílna, symetricky naproti byla potom prádelna, v které si potom Jan zřídil provizorní fotokomoru. Tato místnost se stala dalším srdcem domu, protože byla útulná, slavili se tu třeba Rottmayerovi sedmdesátiny, z kterých se dochovalo album, kde je vidět Rottmayer, Bedřich Stefan, Jan s první ženou a paní Rottmayerová. Díky té dokumentaci jsme se rozhodli obnovit třeba to zazděné okno, které se i vybavilo. Tadyhle paní Rottmayerová, Jan Rottmayer, první manželka. Skříň v koutě byla rozložena na prvočinitele a podařilo se ji teda zkompletovat a restaurovat. A ještě vám ukážu předlohu těch stoliček nahoře. To je hračka pro malého Honzíka. V zásadě je to sochařský praktikábl, protože unese strašně moc. Jsou to věci z hradu, zase samozřejmě ten stůl. Křeslo je podle Rottmayerova návrhu. Tady u těch zlatých lištách si myslím, že to jsou vzorky právě z toho Rottmayerova sálu s lemování oken. A ty válečky, které koukají ze stěn, tak to je jeden z jeho výstavnických prvků. Používal, když navrhoval fundus, tak používal úplně ty nejjednodušší tvary. Také vzorky materiálu, replika toho stolu, který nebyl k dispozici, pak se objevil záhadným způsobem. A tady jsou kamna, na kterých se sedávalo. Restaurovaná, rozebraná po cihlách a restaurovaná zpátky. Tady z toho prostoru existuje jediná sudková fotka, kde je vidět, jak si vytvářeli světelnou atmosféru. Potřeba zapnout tamhle do zásuvky. Dokázali vytvořit spektrum náladového osvětlení. Někdo tomu říkal trucovna. Tady byla podlaha dost zničená. Tohle je replika té původní xylolitové podlahy. Vedle byla betonová, už hodně vymletá podlaha, tam se umístilo
zabezpečovací centrum a sociálky pro návštěvníky. A pro průvodce, jediný funkční. A jinak ty dveře, to je typický příklad našeho přístupu, očistit a nechat být. Jo. Takže žádný nový přelakovávání. Nechat tam na tom stopy času. No a tohle to je to, aby se vědělo, kde je rozsvíceno. Kdyby někdo nezasnul. Je poslední prostorek, který se ale návštěvníkům neukazuje, to je bývalá uhelna, jo, která tvoří vlastně to plato pod pergolou. No. A jak jsem říkal, že si udělala kopie toho stolu od Jana Vaňka, tak architekti, kteří potom dělali pro nás, aby z toho byl House Museum, tak vymysleli tamhle ty skřínky, které jsou pro návštěvníky, uzamykací skřínky. Je to zase jakoby tón v tónu, jo, a tadyhle jedna bedna na návleky, druhá bedna na návleky. Prostě žádný chrom, sklo, ocel. Já se šlo do takových detailů. Tohle já si myslím, že je z hradu, že tam byla na třetím nádvoří byla taková zeď a byl tam rozdíl výšek a byly tam asi 3 nebo 4 takovýhle sloupky. No. Co je... Co je zajímavé, jsou tyhle ty prvky kamenný, který... Toho kamene je tady relativně hodně a relativně hmotného. Protože měl, já si teda myslím, že měl lásku k přirozeným materiálům, jo. Že vlastně je chtěl mít nějak blízko v té brutální podobě. Jo. Potom třeba ty židle, co jsou na hradě, tak jsou z roxoru. Jsou z betonářský oceli. Jo. A on měl na hradě v kanceláři vzorník materiálu, hlavně teda kamenů, který, já se domnívám, si potom aspoň částečně převezl sem, protože ta garnitura po něm už takovýhle věci nevyžadovala. A je taky pravda, že za plečníka se nejvíc dělalo s tím kamenem. Potom už to byly spíš interiérové úpravy. Takže tady můžeme vidět slezský mramor, ten kvádr, pak to je ta roura vodovodní s vlajkovým stožárem. Ta přední zahrada má charakter právě toho mediteránního prostoru, si myslím. Jo. Tomu vysměřovala možná trošku i ta borovice tady, která je. A ten sloupek, na kterým stojí soška, tak ležel tady podle plotu. Dochovaly se 2 nebo 3 fotografie a z těch se dala určit poloha toho sloupku. Protože původně to vypadalo tak, že je na ose přesně, no, ale když se zkombinovaly potom ty fotografie, tak to vypadá, že spíš byla dělaná na pohled z kuchyně. Vápenec českého krasu v lánech je alpinum, kde jsou použity takhle nahrubo vylámaný kameny právě pro to alpinum. Tohle je část zahrady, která se ještě bude rekonstruovat, protože ten dům se izoloval zvenčí. Tady byl obrovský výkop, takže všechny tyhle ty věci jsou nasázené dodatečně ex post. Jo. Nejsou to
nejsou to autentika, ale ty konvalinky, velká část těch oblázků, vinná réva, která je vynikající na podzim, tak tady byly. Plot se obnovoval komplet. V rohu tam byly asi 4 topoly, ty šly dolů. No a plot je nový, branka je původní. Pane architekte, děkujeme moc za provedení historií Rottmeierovy vily a přejeme hodně zdaru a úspěchu v dalším působení tady. Tak přeju vám hodně podobných zážitků. Děkujeme.